Tým projektu inkluzivní tělesné a sportovní výchovy pod záštitou programu Interreg Slovensko-Česko ve spolupráci s Univerzitou Palackého, Slovenským paralympijským výborem a centrem APA uvádí cyklus metodických videí s tématem Kdo je to konzultant APA? Já vnímám APA konzultanta jako někoho, kdo se snaží poradit učitelům, jak upravit tělesnou výchovu, tak aby bylo co nejvíce žáků zapojených. Je to někdo, kdo se snaží podporovat nejenom to dítě, ale i tu rodinu v tom, aby se s tím dítětem hýbali a aby mu tím posilovali sebedůvěru. Jaké by měl mít konzultant vlastnosti? Konzultant by měl být určitě nějakým způsobem citlivý, myslím to ve spojitosti, kde zasahovat. Určitě ve spojitosti v komunikaci s učitelema, protože učitelé to dítě znají nejlíp, snaží se velmi často předat to nejlepší, ale občas to nedělají úplně třeba dle našich představ nebo dle potřeb toho žáka, takže citlivost komunikace s tím učitelem. Empatie vůči tomu žákovi a napadá mě určitě nějaká zodpovědnost, protože určitě tam je jedna z hodnot je zdraví, takže nějaká zodpovědnost vůči bezpečnosti pro všechny subjekty, ať už je to dítě, tak i vlastně chráníme bezpečnost těch učitelů. Mohli by ste opísať, ako rozdeliť kompetencie naprieč odborníkmi tak, aby sa navzájom doplňali? Môj názor je absolútne jednoduchý a vyplýva z praxe. Každý odborník, kompetencie každého odborníka sú ukotvené v zákone, v školskom zákone. Každý odborník, či už je to pedagogický alebo odborný zamestnanec školského podporného tímu, hrá veľmi dôležitú úlohu v úspešnom začlenení žiaka do výchovno-vzdelávacieho procesu. To, aby si neprekážali, musia plne akceptovať svoje kompetencie, v ktorých oni pracujú. Čiže plniť svoje kompetencie tak, aby išlo o jeden jediný cieľ, a to je cieľ, aby žiak zo ŠVVP bol úspešne začlenený do výchovno-vzdelávacieho procesu. Čiže musí tam byť porozumenie medzi nimi, nemôžu tam byť škriepky, hádky. Každý si musí robiť svoju robotu najlepšie, ako vie a zase viesť dialóg, veľa o tom konzultovať. Každý zo svojho pohľadu rieši potreby, výchovno-vzdelávacie potreby toho svojho žiaka. Čiže musí tam byť pozitívna spolupráca, kooperácia, porozumenie, rešpektovanie svojich kompetencií a teda so spoločným cieľom úspešnej inklúzie do výchovno-vzdelávacieho procesu. Akú úlohu má kultúra spolupráce v školskom tíme pre úspech inkluzívnej telesnej výchovy? Veľmi to nadväzuje na tú predošlú otázku. Ako som už spomenula, každý odborník v tom inkluzívnom vzdelávaní telesnej výchove má svoje poslanie, má svoju úlohu, má svoje kompetencie. Čiže ak bude rešpektovaný či už učiteľ telesnej výchovy, ktorý má vedomosti o predmete telesná výchova, je erudovaný v danom predmete, či už je to pedagogický asistent, ktorý vie na základe spolupráce s učiteľom modifikovať dané aktivity pre úspešnú implementáciu a integráciu, inklúziu, či už je to rešpekt voči kompetenciám školských špeciálnych pedagógov alebo
kompetenciám odborných a pedagogických, alebo teda odborných zamestnancov, poradenských centier, vtedy vieme úspešne začleniť daných jednotlivcov. Máte v škole funkčný podporný tím? Ako sa vám ho podarilo zapojiť do bežnej praxe? Máme v škole podporný tím, máme naozaj veľký podporný tím od školského psychologa cez sociálneho pedagóga až po pedagogických asistentov aj na základnej škole, aj v materskej škole. A zapájame ho do každodennej praxe. Každý pedagogický asistent má svoj rozvrh naozaj plne vyplnený, čiže sú jednoducho v každodennom kontakte nielen s učiteľmi na hodinách so žiakmi, ale aj s rodičmi. Tam je veľmi dôležité to pracovné prostredie. Práca s ľuďmi je najťažšia, to všetci dobre vieme, a je to o vzájomnej dôvere. Ak si oni navzájom dôverujú a nefunguje to na princípe, že dám pedagogickému asistentovi pracovný list, nech prejde s dieťaťom, tak to je zlé. Ak to funguje na tej dôvere, že áno, ja dôverujem a pripravím pre toho asistenta presne to, čo má robiť, a dôverujem jeho práci, tak tam to musí byť. Čiže tá dôvera je najdôležitejšia. Ako riešite potreby vo vzdelávaní žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami? Čo máme na škole aj workshopy, máme aj individuálne vzdelávania. Záleží to naozaj od daného dieťaťa, od daného žiaka, čo potrebuje. To znamená, že niektorí žiaci majú individuálny plán, niektorí žiaci majú svojho asistenta ako keby vlastného na vyšší počet hodín. Vyslovene naozaj je to individuálne od tých potrieb žiaka a takisto aj od potrieb toho učiteľa, ako s ním pracuje. Jaké informace si myslíš, že jsou pro dobrou spolupráci mezi týmy důležité? To asi záleží úraz od úrazu, no. Já třeba chápu, že amputáci s horní končetinou třeba se víc stydí nebo něco, protože to jde víc vidět. U sportu málo kdy používají nějakou protézu nebo něco, takže prostě tam mají třeba odkrytej ten pahýlek jako na té ruce nebo něco. A pak třeba právě se ani nechce jako těm lidem tolik do toho kolektivu, nebo protože všichni na ně koukají, na mě taky všichni koukají, ale jelikož mám tu protézu, tak to máme kdyby schovaný a nějak jako to neřeším. Akorát mám prostě jinou část nohy. Ale co tam je klíčový jako informace, nevím, no. Kdo ti pomohl se dostat na začátku z tvého úrazu? Tak já, jakož jsem skončil jako v Motole a měl jsem sešroubovanou pátek a ruku jsem měl na ruby, takže jsem měl i sešroubovanou ruku. Těch operací tam bylo několik. A potom jsem šel na 3 měsíce do Kladru, kde jsem vlastně jako žil tu dobu, tak nejvíc to byla rodina, protože kdyby ta podpora nebyla, a byli to i kamarádi, kteří se na mě složili a posílali mi nějaký peníze měsíčně, prostě, což jako doteďka se skláním až k zemi, protože peníze z ní bych to nedal, protože ten stát tenkrát mi chtěl dát, já nevím, 1500 korun na měsíc a manželka byla na mateřský, takže jako bez nich bych byl úplně v čoudu. To byla jako krize tenkrát, krize vždycky nějaká. No, takže bez nich jako bych to nedal, kamarádi a rodina, no, to bylo zásadní, no. A to Kladruby byly úžasný v tom, tam byla jedna doktorka, která mě měla na starosti, a když tam se mnou dělala pohovor, tak říká, první týden bude takový oťukávací, my zjistíme prostě, jak jste na tom. A já říkám, no ale já jsem slyšel, že tady máte bazén, prostě, já bych tam chtěl jít zítra, no to nám dáme až po nějakých dnech a takhle, až uvidíme, jak jsme na tom. No a po týdnu jsem měl už 3, protože prostě jsem tak otravoval a tak jsem jako něco chtěl dělat, že jsem už šel vždycky za paní primářkou, která mi to napsala, a paní doktorka
Říkal, no už paní primářku neotravujte, já vám to klidně napíšu sama. Tyjo. Takže jako já jsem tam měl naplno a kolikrát jsem nedokázal dojít do postele. No. Prostě to bylo trošku jiný. Takže ta rodina, kamarádi a ty fyzioterapeuti tam byli skvělí. No. Jak funguje mezioborová spolupráce? Hele, tady to jako nic nenavazuje jedno ani s druhým. Tady, když chceš jít k fyzioterapeutovi, tak jako, když si nějakého seženeš nikde, jako, když jako jsi na vozejku, tak tady jsou takový centra jako na Černém mostě, kde ty lidi i žijou s tím postižením a docházejí tam a musí si to částečně hradit sami a částečně prostě je to hrazený pojišťovnou, ale jako většinou prostě ty fyzioterapeuti jako za ty peníze, co jim dává stát dělat, jako nechtějí, ale jakož je málo, jak si ty peníze říkat můžou. A takže ta návaznost tam prostě jako je jenom při těch velkých úrazech, ale když máš jenom něco malého, tak jako tam vlastně není vůbec žádná. Naštěstí existují jakoby ty centra, kde ty můžeš jít, jak jsou třeba ty kladruby, kde se tam od tebe starají od A až do Z, tak to je jako úžasný, ale potom, když se vrátíš domů, tak vlastně vůbec nic neexistuje a když nemáš známýho doktora, který by ti to napsal, nebo nevíš, kam máš jít, tak prostě to jako nic takového neexistuje. No. Ale až když jsem začal závodit a až když jsem začal prostě nějaký výsledky mít, tak se prolomily ty ledy a začala být podpora i od těch ostatních, prostě, což je třeba Physio Jim Cooper, který jako nějakým způsobem spolupracuje s Českým horolezeckým svazem a potom se to začalo rozvíjet, ale největší jako podporu a největší jako edukaci teď jako většinou mám od svého trenéra. No. Jako konzultant pro Prahu a Středočeský kraj s kolika školami spolupracuješ? Těch škol je zhruba 5 až 10 a je to velmi proměnlivé, hodně záleží na potřebách těch studentů, takže u některých škol spolupracuju na pravidelnější bázi a u některých škol ta spolupráce byla například jenom jednorázová. Jak je vnímaná pozice konzultanta APA ve školství? Tím, že pozice konzultanta aplikovaných pohybových aktivit je stále poměrně nová, tak spoustu lidí v tom školském systému si samozvyká na tu pozici. Hledají vlastně, kde jsou naše hranice. Hodně si myslím, že i nechápou pořádně tu pozici, takže v tom často může probíhat k nějakým konfliktům nebo k nějakým nevyjasněným věcem. Třeba bych to zhrnul, tak školský systém si na tuto pozici určitě zvyká a je to nějaké postupné oťukávání a zjišťování, jakým způsobem by ta spolupráce mohla fungovat. Určitě spoustu škol na tu pozici reaguje velmi pozitivně, spoustu škol naši pozici využívá. Například dost se využívá programu Paralympijského školního dne, kde školy využívají toho, snaží se dělat osvětu o tom, co vlastně žáci s nějakými specifickými potřebami můžou. Takže v tomhle směru ty školy jsou poměrně aktivní a jsou tomuto velmi otevření. A ze strany škol cítím obecně, že jsou tomu otevření. A tady konkrétně v Praze se nebojí být otevření i v rámci té komunikace, takže pustí nás do té tělesné výchovy bez jakýchkoliv problémů a jsou otevření nějakým radám a pomoci v té tělesné výchově. Co bys doporučil lidem, kteří chtějí někoho s neurologickým postižením podpořit?
Empatie je hrozně důležitá. Prostě když se člověk nedokáže cítit do toho, co ten člověk má, tak jako nedokáže pochopit jako ty jeho limity, jaký má. Soucit je skvělej, ale soucit neexistuje, jak vždycky říkal můj učitel, bez moudrosti. Prostě ty musíš vědět, jako, proč ten soucit používáš, jestli ty toho člověka chceš jako litovat, anebo někam ho nadzvednout, někam ho podpořit, nějak mu ukázat, že ty možnosti pro něj dál existují, prostě, že ten život neskončil a funguje dál, ale litovat někoho a jenom jako soucít, ty seš prostě chudák, to prostě nikam jako nevede a jako je to spíš kontraproduktivní. A co byla ta třetí? Co bylo to třetí? Funkční pomoc. Funkční pomoc. No, funkční pomoc je skvělá. Já mám jako sleduju jeden takový kanál Bratříček na internetu, Ondřej Tesárek, který má pod sebou jako úžasnou komunitu, která se říká Bramborový batalion. A když jsem jim to tam řekl na Patron callu, prostě, že bych jako rád, protože mě tenkrát vůbec nikdo neznal, já jsem prostě si chodil na stěnu zalíst jako každý jiný. Český horolezecký svaz o žádném paralisti nikdy neslyšel, že já jsem byl první, ty ani nevěděli prostě jako, co vůbec jako je s tím spojený a všechny ty papíry, které tomu byly jako. Takže ty mě podpořili tak, že mi na tu první cestu do té Ameriky vybrali a já jsem tam mohl jet. Jako. Takže funkční pomoc je taková, že prostě se na někdo prostě daruje nějakou korunu prostě, ať 100, 2, nebo někdo daroval i nějakou 1000. A díky tomu já teď prostě to předávám dál. Začal jsem, rozjeli jsme s Českým horolezeckým svazem a s APou, což je v rámci tělovýchovné fakulty takový oddíl pro děti s postižením. Takže prostě podpoříte jednoho a ten zase může dělat něco pro ty ostatní tím, že jako motivuje a založí jako pro ty děti a pro ty je motivace zase nějaká, vidějí nějakou medaili, prostě, kterou jsem měl, tak vidějí, že prostě že něco můžou dělat, tak jako mám tam pár nadějných dětí, tak a zase to předávám dál, no, takže funkční pomoc je asi taková, no. Přispějte nějakou korunu. Kdo ti nejvíce pomohl začít znovu sportovat? Fyzioterapeut, rodina, učitel nebo někdo jiný? V první řadě asi já sám, že jsem prostě chtěl fakt v tom sportu dál fungovat, protože celý život, jako on to vyzní blbě, že neznám nic jiného, ale celý život sportuju a věnuju se tomu, takže asi v první řadě já sám, potom rodina mi taky nějak nebránila, spíš mě vždycky podporovala, nebo určitě mě vždycky podporovala, rodiče mě ke sportu přivedli od malička, takže a i ten kolektiv, prostě chodili jsme na volejbaly na střední, vymýšleli jsme všechny možné akce. Určitě i ten hokejový tým, prostě ti kluci mě nevyřadili z toho kolektivu, brali mě tam zpátky dál, že jsem se s něma vídal a i vlastně trenér, co mě trénoval od malička, tak mě dál jako nechával potom i třeba dál trénovat na letní přípravě jako s klukama a potom později, když jsem se ještě vrátil znova k hokeji, tak mě nechal i si zahrát občas, tak to bylo fajn. Takže tam určitě jako podpora byla ze všech stran, ale hlavně teda jsem nikdy nechtěl přestat. Co by si podle vás měli mezi sebou říct podpůrné týmy, aby správně začlenili žáka s amputací ve škole? No, je otázka. Já nevím, v první řadě by bylo asi dobrý, si myslím, nějak dát čas tomu dotyčnému jedinci, až se třeba bude chtít sám vrátit právě do toho kolektivu, což u mě bylo co nejdřív.
netlačit na toho člověka, ale potom se s ním jako nějak spojit a pobavit se o tom, co a jak by chtěl dělat, co by nechtěl dělat. Lidi se můžou stydět třeba za tu amputaci, takže to úplně chápu, že někomu se do toho nechce. Někdo by měl třeba problém se jí převlíkat v šatně před ostatním, anebo něco. Takže jako vyřešit asi tady ty všechny věci a potom, když ten člověk chce, tak spíš si jako fakt domluvit, co teda může, co nemůže a od toho se nějak odvíjet, no. Ako koordinujete spoluprácu s inými kolegami? Komunikácia s našim podporným tímom je pre mňa naozaj základom úspešnej inklúzie. S asistentom učiteľa komunikujeme na dennodennej báze. Je to pred hodinou, kedy si zadáme nejaké ciele, dohodneme sa, ako budeme postupovať a potom v krátkosti po hodine zhodnotíme, že čo sa nám s týmto daným žiakom podarilo, prípadne čo musíme upraviť. So špeciálnym pedagógom komunikujeme na rôznych mesačných poradách, prípadne keď je to potrebné, odkomunikujeme si, čo sa nám napríklad za ten niektorý mesiac osvedčilo, čo sa nám podarilo, prípadne rôzne úpravy individuálneho plánu. So školským psychologom máme nastavené také mesačné stretnutia s celou triedou, kedy máme dohodnuté rôzne programy na budovanie triednej klímy, spolupráce alebo úpravu vzťahov medzi spolužiakmi, alebo komunikujeme vždy promptne vtedy, keď si dieťa vyžaduje nejakú psychologickú podporu. Ako koordinujete spoluprácu s inými kolegami? Vždy sa snažíme fungovať ako tím, pokiaľ je to možné. Na škole máme zaužívané, že učitelia si medzi sebou odovzdávajú informácie o jednotlivých žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, ako sú nastavené v ten ktorý deň, či je nutné, aby sa spravili nejaké menšie úpravy, napríklad v pracovných listoch. Naozaj tá komunikácia je veľmi kľúčová a aj zdieľanie informácií je veľmi prospešné v každom smere, pretože vidíme, že nie sme v tom sami a výmena skúseností nám umožňuje lepšie takýchto žiakov podporovať. Čo od spolupráce najviac potrebujete? Najviac oceňujeme alebo potrebujeme, ako som už spomínala, takú otvorenú komunikáciu medzi všetkými zainteresovanými zložkami, ktoré prichádzajú do stretu s takýmto žiakom. Každý z nás má trochu iný uhol pohľadu. Ja ako triedna učiteľka mám iný pohľad na žiaka, osobný alebo asistent učiteľa má iný pohľad, špeciálny pedagóg a v neposlednom rade samozrejme aj rodič. Ak sa nám tieto pohľady dokážu sklbiť, tak to je tá najlepšia cesta, ako pomôcť dieťaťu. Jak vypadá tvoje komunikace se školami?
Jak navazujete vztahy? Nejčastěji mě kontaktuje speciální poradenské centrum, že mi předají kontakt na rodiče, ty následně kontaktuji já, domluvím se s nimi schůzku, aby jsme se líp poznali, abych poznala nejen ty rodiče, ale i to dítě. No a když všechno klapne, tak napíšu do školy, že bych chtěla přijít, se podívat aspoň na ukázkovou hodinu, kde pak sleduju, jak ta hodina probíhá, jak ten učitel funguje, jak asistent pedagoga funguje, jak to dítě funguje, ale vlastně jak funguje celý ten kolektiv. Když vlastně ta hodina končí, tak... Pardon. Když vlastně ta hodina končí, tak mluvím s tím učitelem, co by se dalo zlepšit, co by se mohlo změnit a co by mohlo fungovat jako lépe. Mluvím i s asistentem o stejných věcech a snažím se mluvit i s tím dítětem. Když zbyde čas, abych ještě víc porozuměla jeho potřebám. Co je klíčové, aby tvé doporučení měly dopad? Já potřebuji od učitelů důvěru. Důvěru, že já jim nechci uškodit, já jim chci poradit, aby tu hodinu dělali ještě líp, než ji dělají. Aby prostě to dávalo smysl a aby byli všichni zapojení. Takže potřebuji větší prostor, abych mohla ukázat, jaké jsou možnosti, pomůcky a podobně. Jak mezi sebou sdílíte informace a jak nastavuješ IVP? Určitě je důležitá ta informace, Určitě je důležitá ta komunikace o tom předání si informací, aby nejenom učitel a konzultant APA měli jako něco domluveného, ale aby to věděla škola a hlavně rodiče, aby nebyli překvapení z toho, co se děje a aby věděli, proč to děláme a jak to děláme. Ako podľa vás vyzerá vhodná spolupráca medzi učiteľom, asistentom pedagóga a konzultantom APA? Naša legislatíva nepozná odborníka APA alebo konzultanta APA. V našej legislatíve máme len, čo sa týka inkluzívnej telesnej výchovy, disponuje len pedagogický asistent alebo školský podporný tím. Takže úlohu alebo kompetencie konzultanta APA preberá samotný telovýchovný pedagóg v spolupráci s pedagogickým asistentom. Ako by mala vyzerať ideálna spolupráca? No, učiteľ telesnej výchovy plánuje aj riadi telovýchovný proces. Pedagogický asistent učiteľovi pomáha, čiže asistuje žiakovi pri plnení obsahu telesnej a športovej výchovy. Ideálna spolupráca alebo funkčná spolupráca by mala byť založená na tom, že mali by sa títo dvaja odborníci pred hodinou stretnúť, dať si krátku poradu. Učiteľ by mal oboznámiť pedagogického asistenta s obsahom vyučovacej hodiny, pripraviť si dopredu alternatívy modifikovaného náradia a náčinia, s týmto oboznámiť pedagogického asistenta. No a teda takto by prebiehala vlastne telesná výchova, že by si stanovili úlohy, čiže učiteľ povie, že ja budem riadiť, dám takéto a takéto hry a poprosím ťa, aby si napríklad pri tejto hre urobil takú alternatívu alebo takú alternatívu. Ak je vidieť, že žiak sa nie je schopný napríklad zapojiť sa plnohodnotne do vyučovacej hodiny ako keby s celým kolektívom, vôbec nie je na škodu, keď pedagogický asistent vykonáva s ním individuálne činnosti niekde trošku na boku, v telocvične na druhom konci a vlastne rozvíja jeho pohybové zručnosti individuálnou formou. Pedagogický asistent, teda oni vlastne aplikujú tieto modifikácie na základe odporúčaní telovýchovného pedagóga a na konci tá spolupráca by mohla završiť sa tým, že si zhodnotia túto vyučovaciu hodinu, povedia si, čo fungovalo, čo nefungovalo a vlastne potom vedia sa ďalej posunúť na ďalšiu vyučovaciu hodinu a vlastne modifikovať
alebo zvoliť iné alternatívy a modifikácie. Takže hovorím, u nás odborník na APA v legislatíve ho nemáme ukotveného, ale spolupráca by mala byť na začiatku v procese, ale aj na zhodnotení vyučovacej hodiny. Aké prvky sú kľúčové na to, aby sa odporúčania z poradenského systému premietali do vyučovacích hodín? Odporúčania z poradenského systému sú základom. Tieto odporúčania idú do školských podporných tímov a odporúčania sú prostredníctvom školského špeciálneho pedagóga tlmočené telovýchovným pedagógom, čiže učiteľom telesnej výchovy. Sú kľúčové, nakoľko poradenské centra diagnostikujú daného žiaka a na základe zhotovenej diagnostiky dávajú odporúčania. Tieto odporúčania školský špeciálny pedagóg tlmočí zrozumiteľným jazykom pedagógovi, tlmočí mu to, čo mu sa má vyhýbať na telesnej výchove, lebo môže to byť ako keby kontraindikácia pre daného žiaka. Takže táto spolupráca je kľúčová. Z poradenského centra ide takisto požiadavka na pedagogického asistenta, aby bol poskytnutý aj na hodinu telesnej výchovy. Takže čo sa týka tejto spolupráce, je kľúčová a určite musí byť fungujúca. Potom ide vlastne o spätnú väzbu, kedy telovýchovný pedagóg na základe odporúčaní z poradenského centra a odporúčaní špeciálnym pedagógom aplikoval tieto odporúčania a vlastne spätoväzebne tento proces tlmočí znova školskému špeciálnemu pedagógovi, ako to vlastne celé dopadlo a je to. Mala by byť úzka spolupráca. Čo by mohli školy robiť lepšie v komunikácii s rodičmi žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami? No, toto je tiež večný problém, s ktorým sa ja v praxi stretávam, že pedagógovia majú zväčša konflikty s rodičmi. Dôležité je, aby sa nadviazal dobrý vzťah s rodinou žiaka zo ŠVVP. Tu je dôležitá neustála komunikácia rodičov a školy, rodičov a členov školského podporného tímu, prípadne rodičov a manažmentu školy. Ak je komunikácia uspokojujúca, môže sa to robiť aj krokmi takými, že zapájame samotných rodičov do diania, do výchovno-vzdelávacieho procesu. Pre nás telovýchovných pedagógov je dôležité tiež, aby sme poznali zo strany rodičov potreby žiaka v súvislosti s pohybovými aktivitami. Čiže určite musí byť dobrá komunikácia, musí to byť partnerský vzťah, nemôže to byť len o informovaní rodiča, ale musí to byť o spoločnom vytváraní a plnení cieľov vo výchovno-vzdelávacom procese, ale hovorím, kľúčová je dobrý vzťah s rodinou a teda so školským podporným tímom. Je veľmi vhodné, ak sa napríklad samotní rodičia týchto žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami zapájajú do diania, či už do mimoškolských aktivít, alebo aj priamo do školských aktivít spoločne vlastne, so školou. A dôvera. Budovať dôveru, dialógy, komunikáciu, interviu, nie len informovanosť, ale komunikovať a riešiť problémy spoločne. Ako podporujete učiteľov, ktorí pracujú s deťmi so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami? Psychická pohoda je veľmi dôležitá na škole
a špeciálne pre deti s podpornými opatreniami a rôznymi formami postihnutia. A my učiteľov, ale aj podporný tým podporujeme, že ich posielame na rôzne vzdelávania. Ja som zastanca toho, že jednoducho vzdelaný učiteľ je kvalitný učiteľ, čiže ja sa nebraním akémukoľvek vzdelávaniu, aj keby ho v podstate mala škola financovať. Ja to pokladám za normálne. Práve si myslím, že by bolo opačné, keby sme to nepodporovali, že nevidím v tom žiaden zmysel. Aká forma spätnej väzby sa pri podpore učiteľov najviac osvedčila? No, tá forma spätnej väzby je to, že tí rodičia sú spokojní, ja to poviem tak, a hlavne takto, ani nie tak rodičia ako deti. Keď vidíme na tom žiakovi alebo na tom študentovi, lebo máme tu naozaj rôzne podporné opatrenia, rôznych žiakov s rôznym handicapom, tak keď vidíme, že jednoducho napreduje, tak to je tá najlepšia forma spätnej väzby, ktorú môžeme mať a vtedy sú spokojní všetci. Ako pracujete na vytváraní kultúry, rešpektu a prijatia na vašej škole? No, my máme takú, dá sa povedať, výhodu na našej škole, pretože my máme aj v triedy pre nadané deti a tam sa nám veľmi osvedčilo, že keď majú deti nejaký zdravotný problém alebo akýkoľvek problém mentálneho charakteru, tieto nadané deti aj tie ich akceptujú a úplne inak ako aj povedzme, že v bežných triedách. A tam vidíme, že sa dá pracovať s tými deťmi a zapájať tieto deti s nejakými podpornými opatreniami, tou takou rozprávaním o tom všetkom, naozaj poukazovaním na to, že tie deti sú všetky rovnaké a toto je taký ten smer, ktorý by sme mohli ísť. Ako vnímate zapojenie rodičov detí so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami? Musím povedať, že rodičia sú veľmi kľúčovým elementom. Niekedy nám prax predostrie aj takých rodičov, ktorí nám zamlčia informácie a vtedy je veľmi ťažké s takýmto dieťaťom pracovať, i keď veľmi vnímavý učiteľ dokáže identifikovať, že takýto žiak má nejaký problém a potom spätne tento rodič musí aj tak vstúpiť do hry. Ak je však rodič nápomocný, tak je to tá najlepšia cesta a spoločne hľadáme možnosti, ako dieťaťu čo najviac pomôcť. Nastavíme si rôzne zmeny, no to tam nemusí byť. Aká forma práce je na škole s heterogénnou triedou najdôležitejšia? Najviac si vážim, keď vedenie školy vytvára nám také prostredie, ktoré je flexibilné a ktoré nám umožňuje otvorenú spoluprácu. Naozaj nám naše vedenie umožnilo alebo vytvorilo skvelý, pomáhajúci, odborný tím, počínajúc od osobných asistentov pedagóga, špeciálneho pedagóga a špeciálneho psychológa. Dôležité je pre mňa, že mám v nich podporu, že mám podporu vo vedení a že sa môžem na nich hocikedy obrátiť s rôznymi otázkami a vždy sú nápomocní. Vtedy sa naozaj môžem plne venovať dieťaťu a pracujem s takou väčšou istotou.
Výhradní zodpovědnost za obsah tohoto videa nesou autoři a nedá se ztotožnit s oficiálním stanoviskem Evropské unie.